Lepší místo je online nástroj a platforma, která propojuje ve městech firmy, město a jeho obyvatele a školy. Jeden z našich vlajkových projektů, který se posunuje jednotlivými městy, je projekt Lepší místo ve škole. Na začátku projektu Lepší místo ve škole se sbíráme firmy, zapojíme město a zapojíme všechny školy, které si mezi sebou vyberou a veřejnost následně odhlasuje ten nejlepší nápad, který zlepší jejich školu. Výsledkem našeho projektu je živá komunita podporovatelů a místních firem, který podporují aktivní lidi, podporují rozvoj města a jeho školství. Přínos projektu Lepší místo je především v tom, že se děti mohly zapojit do určité, řekněme, bohulibé činnosti, která následně rozvine ten prostor, který oni využívají velmi často. Zároveň jsou úžasné ty prezentace, které ty děti určitým způsobem předváděly tady a musím říct, že byly úplně skvělý. To znamená, v tuhle chvíli zcela určitě i já sám za sebe budu hledat cestu k tomu, aby jsme projekt Lepší místo podpořili i nadále. Tak projekt nám dal určitě hrozně moc, protože jsme na tom strávili hrozně moc času a já jsem třeba poznala spoustu nových a fajn lidí a v podstatě jako vůbec nevíme, co jako říkat, protože jsme pořád v šoku, ale je to skvělý. Já jsem Agáta Špačková. Já jsem Ondřej Faltu. A my jsme vyhráli 50 000 na náš projekt Pohoda. Naučili jsme se teď, že když třeba pro něco fakt věnujeme hodně času, takže se to třeba může i někdy vyplatit.